Tak vystupoval nějaký Jakub Matas. Jakub. Tam nějaký Lukáš Stančík. Jo. A ještě nějaký Michal Valuš. Jo, tak od té doby, co se týče mě, tak jsem žádný další pokrok s webovýma ikonama jako nezapomněl. Akorát to prostě používáme v tom Bootstrapu, nebo tam, kde to je třeba. Jenom jsem si všiml nějaký měsíc zpátky, že někdo to na trochu nabourával, že možná lepší jsou že vykreslovat ty ikonky nebo nějaké ty vektorové věci přímo přes SVGčko. Nevím, si nepamatuju ten důvod, ale ještě těsně předtím, jsem sem šel, jsem říkal, tyjo, že jsem na to mrknu, jako, jak to bylo míněno, našel jsem akorát jediný článek, který zpochybňoval toho zpochybňovače, jako, a vracel se zpátky těm web ikonám. A ten hlavní důvod byl ten, že pokud fakt někde je třeba používat něco maličkého, co mám vykreslené jako obrázek, a to fakt jako vektorové, ty ikony ve formě fontu jsou pořád dobré, protože to je prostě binární formát, je to maličké, je to monochromatické, vykreslí se to krásně ostře, to je jako v pohodě. Když to SVG je prostě upěcanější, je to nějaký XML jazyk, je to mnohem větší, než se to natahá, ale zase se s tím dají dělat větší kouzlo. Tam SVG je strašně silné a tam třeba nejste omezení jenom na jednu barvu, tam si můžete dělat nějakou barevné nějaké výstupy. To ani u těch ikon nejsi. Těch ikon to ale není ještě tak zajeté. Musíš tam mít jakoby víc jakoby vrstev, nebo jakoby používat víc těch selektorů, a oni používají takové ty pseudo prvky jako after a before. Však jako takhle je udělaná ta úvodní stránka v Kalcu, jak je v Kalci.cz, tak to je monitor, tak to je akorát vlastně 5 znaků nebo 10 znaků nad sebou. Jo, akorát že no, však oni ale právě dělají, já jsem třeba viděl ikonky takových těch třeba GitHubů, Facebooků a takhle, kde kdyby jedna ta ikona je poskládaná z jakoby z fragmentů, jakoby z vrstev jednotlivých, ale jich tam třeba 5 nebo 6 nebo takhle, a každá z nich může mít nějakou jinou barvu a ve výsledku to prostě dělá ty barevné ikonky, dělá to fontama, jako škáluje to, ale asi podle mě čistější, že to fakt udělat v tom SVGčku. No a právě ten článek byl o tom, že v tom SVGčku máš daleko víc jako prostředku, jak si s tím hrát. Ostatně my to s Lukášem jako používáme při těch grafech, když kreslíme přes SVG, tam jsou fakt vymoženosti jako prase, tam třeba jdou udělat dva typy masek, jo? Tam je třeba něco si vykreslíte ve vektorově a můžete na to aplikovat masku jenom bitovou, že řeknete tohle má být vidět a tohle nemá být vidět, jenom prostě černá bílá, ale tam udělat maska jako s 256 úrovněma šedí, kdy prostě děláte poloprůhlednosti nějakých oblastí, některé úplně zatemníte, některé trošičku vytáhnete, jako to je úplně šílené. Jdou tam aplikovat takové ty filtry, jako blury, že? Takové ty, co jsou normálně z Photoshopu, jakoby, a tohle to v těch webových fontech jako se udělat nedá. Ostatně ale až k té barevnosti, to jsem si změnil připomněl Lukáši, že jsem měl četl, že už, já nevím, jestli už to jako funguje, nebo to teprve jako přijde, ale už jsem viděl nějakou diskuzi o tom, že i fonty budou mít možnost více specifikovat nejenom jako více barev. Jsem to četl. No, že prostě budeš mít jako speciálně nějaké obrázky, už sami primárně budou mít třeba v 10 barvách nějak udělané. Že už jako bude pryč ta jediná barva. Jo. Super, no. Takže s ikonama jsem se nikam jako dál nehnul. Vím, že prostě se to trošku třelo s těma SVG, ale ono asi fakt, pokud tam je, tam bylo i srovnání nějaké, hlavně to velikostní a jak je to náročné pro ten systém a vycházelo to prostě tak nějak líp pro ty ikony. Ale Boris tam psal, že záleží zase na tom účelu, co se s tím jako děje, tak třeba to ve spojeném účeli zase může být přítěž. No. No a Glassu a Sasu, to možná by mohl něco ještě vzpomenout Lukáš, protože teď mu předělával Bootstrap, Glassu a Sas. Jo, jo. A my jsme jako tehdy si pamatuju, že jsme mluvili o tom, že třeba ten Bootstrap od Twitteru jako je strašně oblíbený, ale používal jenom les, takže jako lidi, kteří byli zvyklí na ten Sas, tak prostě se tomu bránili nebo jako měli ještě nějaké nějaký mentální blok prostě to používat. Tak já jsem nedávno zjistil, že Twitter má oficiální port toho celého frameworku pro SAS, a nebo respektive spíš Compass, protože vyžaduje Compass mít nainstalovaný, ale dělá se s tím úplně stejně, taky je tam prostě nějaký jeden soubor a v něm je snad 200 nějakých
nějakých voleb, nějakých přepínačů, které když se nějak změní, tak ten kompas vyplivne to, co vyplivnul ten las. Nedělají to, že by udělali, že by měli jakoby separé vývoj té kompas verze. Jsem pochopil, já jsem tam totiž našel nějakou jako drobnost, která mi připadala, že je bug, tak jsem naběhl jako hujer, že na GitHub a hned jsem tam otevřel issue a nějaký borec mi tam zprcal za to, že tam se nic nevyvíjí v té větvi, té sasové nebo té kompasové, že oni mají nějaký automatizovaný krám, který vezme ty lasové skripty, přepíše do toho kompasu. Nevím, jak to dělají. Přijde mi to docela zajímavá věc, ale prostě ten kompas je fakt vyloženě vezmou, co mají teď v devel větvi, nebo prostě v té master větvi toho lesu, pustí na to nějaký šmejt a vyplivnají to kompas. Takže jenom jako to je to, že Bootstrap už teda s kompasem není problém. A já teda jako používám kompas pořád, jsem se nikam neposunul v tomhletom. Ale Michal to tam někde vzpomínal, i teď vlastně u toho, někde u toho textu, teď pro tohleto setkání, že jsem mu říkal něco o postprocesorech, CSS-kových postprocesorech, že tohle to byly preprocesory, že prostě nějaká syntaxe, člověk si tam napíše něco a ve výsledku mu ten preprocesor vyprivne nějaký výsledek. Drtivé, já si myslím, že spousta těch věcí vznikla kvůli tomu, že CSS jako samotné nejsou nějak parametrizovatelné nebo nepoužívají ty variables, nebo to nedávno jako nepoužívali takové ty proměny vevnitř. Takže se všechno muselo psát na x místech. A ty preprocesory byly celkem jako asi nutné, asi to prostě se tomu nedalo vyhnout. Ale pak se začaly objevovat postprocesory a ty na to jdou jako z trochu z jiného gardu, kdy jak V3C konzorcium dělá nějaké ty specifikace těch nových verzí CSS, tak ty postprocesory a priori jako používají syntaxi navrhovanou tím V3C konzorciem. A i když to jsou třeba jenom návrhy těch RFCček a ještě to není, že jsou všechno jenom drafty, ale nejsou vůbec specifikace, ale už se má za to, že taková syntaxe bude v těch prohlížečích třeba za rok, až ve chvíli, kdy se tam začnou jako implementovat tyhle ty nové věci, ty nové vlastnosti, tak ty postprocesory jdou tím stylem, že dovolí člověku používat novou syntaxi CSS už teď, aniž by jakýkoliv prohlížeč to implementoval. A v podstatě dívají se na tu novou syntaxi a jakoby dodělávají třeba takové ty prefixy pro ty prohlížeče a tady tyhle ty věci. Až ve chvíli, vlastně jakoby z toho, co by člověk čekal, že bude výsledný soubor, se dělají ty zprocesované. Nevím, jak bych to jinak vysvětlil líp. To doplně v těch starých prohlížečů by to fungovalo. No, vlastně ona se ta nová syntaxe tam ani neobjeví, nebo respektive tak je ta best practice, že vlastně vždycky, když používáš nějakou vlastnost, kterou ten prohlížeč ještě nějaký jeden je třeba prohlížeč nemá implementovanou, tak bys měl krom toho té prefixované verze pro ten prohlížeč používat ještě i tu neprefixovanou, aby když on se zbaví toho prefixu, až ve chvíli, kdy už prostě řekne, jo, tahle ta vlastnost už je implementovaná dobře a teď prostě zahazujeme ten prefix a už používáme jenom tu standardizovanou syntaxi. Tak tohle to bys měl dělat tak, i s preprocesorama, i s postprocesorama, prostě vždycky. Akorát, že spíš ty postprocesory fungují tak, že ty nepíšeš ty prefixy pro ty jednotlivé prohlížeče, napíšeš to tak, jak to bude implementované třeba v roce 2016, takhle. A ten postprocesor se na to podívá, řekne, jo, aha, no, ale prostě tady tyhle ty prohlížeče ještě tyhle ty věci nepoužívají a mají to zprefixované. A ještě navíc, jako já jsem se díval na jeden, vím třeba o dvou těch postprocesorech, oba dva řeší vyloženě jenom tady tyhle ty prefixy pro ty prohlížeče. A ten jeden běží na klientu a to je takové, jako ve chvíli, kdy člověk potřebuje responsivní apku, tak tohle to je jako nějaký v uvozovkách bloatware, který tam není potřeba nebo neměl by být potřeba. Takže jako je to řešení, ale asi ne úplně jako ideální.
A pak existuje projekt, ten se jmenuje Autoprefixer, a ten právě dělá to, že vytvoří, že funguje stejným způsobem nebo podobným způsobem jak ten kompas, prostě vezme nějaký zdroj, ten prochroustá, vyplivne nějaký výstup, ten se pak dává jako normální CSS do toho prohlížeče, takže v tomhle tom se jako nic nemění. Ale dělá navíc třeba to, že se dívá na can-i-use.com a zjistí, že třeba pro nějakou tuhletu vlastnost už nejsou potřeba prefixy pro Operu nebo pro WebKit, takže je tam nedá. Nechá tam třeba jenom pro Firefox a já nevím, Microsoft Explorer. Jak to spouštíš nějak jako s tím, že říkáš, pro co to jako... On si to zjistí sám. On prostě projde ten tvůj CSS-kový soubor, kde ty máš tu novou syntaxi bez prefixů a ve standardu on ví, že teďkom je třeba aktuální verze Chrome 2021 nebo nevím kolik a podívá se na tuhletu verzi a na další, a myslím na dvě zpátky ve standardu a zařídí se podle toho a doplní to tam prostě jak hluboko ta historie jde, protože kdyby to dělal pro IE5 nebo něco, tak tam prostě to bude marast. Standardně to dělá tak, že se dívá na aktuální verzi na tom can I use a vezme v potaz dvě poslední, ale dá se to ovlivnit, jako můžeš mu to parametrizovat a říct mu, že to má být takhle nebo takhle. Máš exota zpětko explorer. Tak víš co, realita je fakt jako šeliaká. Ale co mi jako přišlo takové docela vtipné, že člověk, který se nějak angažuje ve vývoji stylusu, toho jakoby jednoho z těch dalších z těch preprocesorů, tak ten k nějakému článku, jakoby do komentářů k nějakému článku o tom autoprefixeru psal, že stylus, že má plugin pro autoprefixer, a že je to strašně jednoduché, používá se to takhle, takhle a takhle a je to perfektní, prostě jsou to 3 řádky kódu, ale že realita je taková, že vlastně jak kdyby vyruší 90% veškerých věcí, které jsou v tom stylusu, protože používáš preprocesor, ten vyplodí všechny možné prefixy pro všechny možné prohlížeče a pak na to pustíš postprocesor, který z toho se jakoby vyháže. On je schopný jako upravovat takhle už i vygenerované CSS-ka. Takže jako dívat se dovnitř a říkat si, jo, tak jako tohle to už není potřeba, opravdu už to má vyřešené, pryč s tím prefixem. Takže jako máš menší CSS-ka, ale ten trade-off je v tom, že děláš jako preprocessing a pak děláš postprocessing. To je to takové jako trošku na hlavu, ale... Jako studium nahrávací. No. Postprodukce. Tak to je asi to, co já mám jako nějakou novinku k těm CSS-kám nebo k těm protocesům. A posunuli jste se někdo, jakože... Jsi začal používat nás. Jo? Jakože aktivně. Jo? Ještě mám, jsem nedávno četl, možná tady proběhlo tenkrát, když se o tom diskutovalo, ale zajímavou věc, že právě lidi používají tady ty bezprocesory, postprocesory nebo ty granty a tak, a prostě mají několik CSS-ek, stlačili to do jednoho souboru, mají několik JavaScriptů, zase do jednoho JavaScriptu, aby prostě neměli moc requestů na ten web server, ale potom třeba v tom CSS-ku jsou tam prostě linky na nějaké třeba obrázky malý, nějaký ikonky nebo takové věci, prostě PNGčka, takže to CSS-ko sice třeba z 10 CSS-ek udělá jenom jedno, a v tom jednom prostě je 20 různých odkazů na nějaký jako malý obrázky třeba tak, který zase udělají, vygenerují 20 requestů na ten server, takže právě nějaký z nich, nevím, který dělá to, že vlastně veme ty soubory, jako přečte binárně ty obrázky a prdne ten binární kód rovnou do toho CSS-ka, takže místo toho, aby se tahal malý obrázek, tak přímo ten kód toho obrázku je v tom CSS-ku a... Tak to není kompas. A ušetří to vlastně hromadu jako requestů na ten server, že je prostě levnější trochu zvětšit CSS-ko, než dělat jako dotazy navíc na malý vlastně soubory. A nebo si dělat taková ta mapa, ne? No, to jsem chtěl říct, že ten kompas, o tom já jsem tehdy právě mluvil, protože oni mají prostě vyřešenou věc, kdy se v nějaké konfiguraci řekne, tady v tomhletom adresáři mám ikonky prostě jako bitmapy a
A vevnitř v CSS se používá konvence, že tak, jak se jmenuje ten soubor, tak se má jmenovat ta třída uvnitř tom CSS, takže když se tohle to dodrží a pustí se na to ten kompas, tak on vezme všechny ty obrázky vevnitř v tom adresáři, vytvoří z toho jeden obrázek s tou bitovou mapou a vygeneruje všechny ty na pixel prostě ty, že ty pozicování a tyhle ty věci. Takže jako to je taky jedna z možností. To mít různé rozměry? To je fakt jako, jo. Mm-hmm. Poradí se s tím? Jo. Dokonce tam je spousta jako konfiguračních nějakých možností, kdy ty můžeš říkat, že mají být stekované pod sebe, nebo jenom doleva, a jako různě si řešit, co kde, jak má být. Fakt je to dobré. Jako tohle to je jedna z věcí, která podle mě je ten rozdíl mezi tím, jakože když používáš takový ten SAS jenom úplně v tom základu, anebo to je prostě důvod, proč používat ten kompas oproti tomu SASu samotnému. A je takováhle nějaká jako silná stavba nad lesem? To nevím. Já mám pocit, že není. No. Já mám pocit, že takové ty pokročilé nástroje jsou nad SASem. Protože já si jenom vzpomněl, že Martin Michálek když píše na tom Zulu Dolu nějaký seriál o těch procesorech, má tam právě tu trojici les, SAS a Stylus a nějak to rozdělil, že ten les je takový jakoby nejblíž těm designérům, ten je nejméně programátorský, pak je SAS, který už jako tam má nějakou funkci, ale ten Stylus je úplně někde jinde, to je prostě pro programátory, tam je snad tam jsou nějaké konstrukce už podobné jakoby z jazyků. Já jsem třeba, když jsem předělával ty věci, když jsem zjistil, že ten Bootstrap samotný má verzi pro kompas, tak jsem si říkal, jo, tak super, tak už to můžu používat já. Tak jsem se do toho vrhnul a pak jsem zjistil, že vlastně ještě jako používáme nějaké CSS pro pluginy, které jsou úplně mimo Bootstrap a které zase třeba jsou jakoby navěšené na ten Bootstrap, jako třeba Bootstrap Date Picker, který my používáme, a ten má zase nějakou svoji sadu CSS. Ty jsou taky dělané v lesu, tak jsem si říkal, no tak nic, tak prostě ti verzi pro SAS nemají, tak si to přepíšu jako pro SAS. A zjistil jsem, že v té samotné syntaxi není až tak úplně velký rozdíl, jako les versus kompas, že je fakt, že teda jako ten soubor nebyl nějak moc velký, ale takové ty zanoření, všechny tyhle ty věci, ty tam jsou v podstatě stejné, identické, akorát oni se třeba odkazujou, jak to bylo někde v té přednášce, že se jakoby odkazujou v tom zanoření na ten rodičovský prvek nějakým jiným, já nevím, jestli to tam je ampersandem, zavináčem, zatímco v tom SASu je to ampersand a fakt jako pár nějakých drobností a pak jsem si musel napsat ještě nějaký jednoduchý mixing, kterým se to projelo, ale možná jestli mi to zabralo ani 20 minut, to jako rozlousknu. A to jsem třeba o tom lesu ani nevěděl, co které ty věci jako vevnitř dělají, takže jsem se musel podívat do dokumentace a přepsat si to. Takže, já nevím, já si myslím, že ve chvíli, kdy už člověk zmákne jednu tu syntaxi, že se jako přeorientovat se na ten druhý preprocesor už, nebo třetí preprocesor, asi už není tak velký problém. Já teda si myslím, že přejít na z toho SASu na LES bych asi jako zvládl. Ale proč nepodařilo se ti najít ten program, který to prohání v Bootstrapu z toho LESu na SAS? Ne, to mě zajímalo, jak to dělali. Zjistil jsem, že nějakou dobu SAS nebo kompas samotný měl nějakou volbu, kdy říkal udělej mi tady z toho lesu SAS jako soubor, ale pak jsem našel v GitHubu nějaký commit, který to vyloženě jako zabil, tu podporu. Jako schválně, že prostě řekli už na to kašlem a nebudem to dělat. Nevím v jaké verzi nebo jak je to dlouho, co to zahodili, ale dřív to teda uměl, teď už to neumí. Ale jak říkám, není to moc velký problém si to ručně přepsat. A ten kompas s celým tom procesu toho vývoje je teda kde? Já si trošku to třeba orientovat. Tak jako záleží na tom, jak máš nahozený ten toolchain, že, s kterým jako děláš. Ve chvíli, kdy používáš nepoužíváš grunt nebo nějaké takové ty grunt, nebo jak tomu budeme říkat, takové ty buildovací nástroje, nebo Yeoman, nebo jak tomu říkají, tak ty si vezmeš třeba existující CSS,
který už máš udělaný, přemenuješ na příponu SASS nebo SCSS, podle toho, kterou chceš, že ten SAS má dvě syntaxe. Přemenuješ ten soubor, a protože jakoby jakékoliv validní CSS je zároveň validní SAS soubor, tak prohřeneš to nějakým jejich kompilátorem a normálně to projde. Neměl by se tam toho nějak hrozně moc změnit, ale jako projde to. A pak generuje ti to CSS. Takže ty vlastně, tak bys, když bys psal CoffeeScript a chtěl bys z toho JavaScript, tak prostě píšeš v CoffeeScriptu, pak zavoláš Coffee ten soubor a on ti vyplivne ten soubor s příponou JavaScript. Mm-hmm. Yes. Takovým způsobem funguje i ten kompas a podle mě i ten les asi funguje tak. No. Takže, a pak už vevnitř, jak moc si to zautomatizuješ, nebo jak moc už si hraješ s těma věcma, které umí SAS, nebo kompas, nebo nějaký ten preprocesor, už je na tobě. Mm-hmm. Třeba budeš používat jenom takové ty, že si někde nahoře nadefinuješ barvy a pak to používáš přes celý projekt, to jako je nejčastější asi. Mm-hmm. No, ty jedičnosti pomáhají Sluši hodně, prostě. Ale nesmí se to s nima přehnat. Tak je to pátá úroveň, tak to je špatně. Se říká, že při třetí úroveň, jako, to je podle mě málo, ale jako, no, se je tam fakt jako spousta takových drobností, které šetří čas. Minifikace třeba je výborná, to nevím, jak by bylo řešit. Minifikace toho kaskarovištění. No, to řeším tím průvodem. Ale on vevnitř jako stejně volá jenom ten SAS s nějakým přepínačem, protože on umí vyplivnout asi 4 druhy různě košatých těch jako zápisů toho CSS-ka, kdy ten nejdrsnější je na jeden řádek a nejlíp. A pak tam jsou takové ty jakože odsazení a všechny ty zanoření vidět prostě tak, když to debuguješ, nebo když tam s tím něco chceš hrát, tak no. Ale jako myslím si, že když jenom na to mrkní, podle mě, buď jestli si vybereš ten les nebo SAS, je skoro jako jedno, ale z těch příkladů na těch stránkách podle mě jako zjistíš, že by ti to ušetřilo práci. Hodně práce. No minimálně ten sprite, to mě úplně nejvíc. Hej, ty sprite jsou fakt ručně, ta bomba. K tomu ale potřebuješ opravdu ten kompas. No to pokud vím, tak nic. Třeba i SVGčka, třeba, jakože já mám třeba některé SVGčka použité jako zpětnou kompatibilitu, mám PNGčka. Mm-hmm. Pod tím, jakože pro staré pořičky mám pořičky, že mám PNGčku a pro novéčky mám SVGčku a mm-hmm. To mi taky. V stylopisech se odkazuješ na SVGčka. Ano, ano. A tím vykračkuješ co? Jakože to... Jakože nějakou ikonu třeba. Jakože z URL a nakonec má SVG a má vykreslí, no. Takže to má to bere stejně. Nevím, jestli to funguje s tím. Ty SVGčka můžou být zipované, můžou být oprostěné, jako, jak říkáš, to je ukecený formát, mm-hmm. Tak on je docela zmenšit. Jo, tak to je, tak se mělo nějak, no, zase značkovací jazyk, to je to určitě jako jde. Jako nevím, jak s těma spritama, jak se to nějak, jestli to umí s SVGčkama, jestli prostě umí udělat, mm-hmm. Já nevím, a tam to asi nedává moc smysl, že by udělal jakoby nody v jednom souboru, nakazoval se na ně. To nevím, jak si to hraje se SVGčkama, vím, že si určitě, že si můžeš udělat mixing. Moment, je přesně 18.37. A tamhle je půl, tak je na jedině, tam je fajný seřízené. No jako vím, že samotný třeba ten kompas řeší hodně takových věcí, jako jak dřív se třeba řešíval třeba pro šestku Internet Explorer takové ty průhlednosti v PNGčku a tak, že se nám to pošle nějaké ty filtry, tak tohle to třeba je vyřešené tam už prostě v základu. Tam je spousta takových dobrých věcí, kdy nemusíš se nějak hrozně učit takové ty border radius a nevím, jaké syntaxe, vzpomáhat to s těma animacema a s takýma věcma, takže jako i v tomhle tom se dá jako ušetřit spousta práce, ale mě teda nejvíc bavily ty sprity, to mě jako ušetřilo úplně nehorázné množství práce. S tím asi co to ty sprity jsou? To je už zase by to známá věc. No. Jo, počkat, co jsou ty obrázky, no, že? No, máš jeden velký obrázek, to má stárné malinké, a v CSS je to o tom, že natáhneš jeden velký obrázek na místo 15 malinkých a na úrovni CSS řekneš, že tady pro ten selektor
máš vyříznout prostě obrázek, který je široký a vysoký 10 pixelů a je na pozici 30 a 80 třeba. No já jsem se to tím vybavil, to byla nějaká knihovna, něco jak LSD. Čekaj, to jmenovalo LSD? Možná THC. Ne, já vím, co myslíš, ty myslíš takovou tu herní, ne? Jo, jo. SDL se to jmenuje. SDL. Jo, tam to bylo. Pojďme možná dál. A Honze si už tam na ten druhý ten. Druhý byl o REST API, o SOAPu a o Aviario, jestli se nepletu. A tam byl, tam byl vlastně Robert s tím úvodem obecným. Pak tam byl ten Tomáš, ten, ten říkal o tom nástroji na to debugování SOAPu. A já jsem tam měl tehda to Aviario. Posunu se z někam do VT, v tomhle. Ono se to nemění, ne, tyto věci. Dozadu jsem se posunul. Ne, víš co, poslední rok jsem nedělal ani ze SOAPem, ani s RESTem. Jo, jo. To nemám nic nového. Já se přiznám, že jsem zase začal dělat s RESTem a teď řeším spíš bezpečnost toho RESTu, než jako jestli REST nebo SOAP. Tak spíš řeším bezpečnost. Jako jak tu komunikaci. No a když to máš přes SSL-ko, to nepomáhá, to nestačí. No nemám to SSL-ko. To stojí litr. Míň, některé jsou míň důvěryhodné a jsou letnější. To vlastně jako rytu. Slovo míň důvěryhodné řeší bezpečnost. Tak to je zase třetí strana, která řekne, kdo si, že? To si vlastně autoritu. Teď to je potom v podstatě stejně to ne, když si máš REST na SSL, na normální na HTTP nebo SLAP, tak to je bezpečnost je stejná. No jasné, jako jestli mám třeba nějaký uživatelský systém práv a přes ten REST API bych chtěl řešit nějaké zobrazování dat, aby ten dotyčný případně neměl vůbec mít dostupné tu nějakou funkcionalitu přes ten REST, tak tomu chci nějak ošetřit prostě. No, tak posíláš nějaký token v hlavičce. No to jo, to jsem, no, to jsem taky přišel, ale to je, ještě prostě, když řeším, když jsem zkoušel nějaký slim framework na REST, nebo prostě existuje spousta, no. Tak právě řeším, zkouším, jak to, teď to aktuálně to prostě. Já jsem řešil od té doby, co jsem měl s tím Aviario, tak jsem řešil z CUK tehda nějaké právě rozhraní, přes které se tahaly informace o podnicích a o recenzích. A jako využil jsem to Aviario celkem, si myslím, úspěšně. Jako nějak, nebyl to nějaký vyloženě, že by se z toho udělal napsat nějaká povídka, nebo to bylo to celkem nudné. Já jsem prostě neměl čas dělat pro nějakou třetí firmu, která měla dělat aplikaci do telefonu, že by jim to restové API přímo jako zrealizoval, tak jsem to prostě sepsal v Aviario, dal jsem jim k tomu přístup a oni tu apku svoji pověsili na to a fakt to vyvíjeli. Pak vyplynuli nějaké věci jako nelogičnosti nějaké nebo nějaké nové požadavky. Já už jsem to do toho Aviario potom nepřepisoval, jenom jsem vzal to, co bylo hotové a ty požadavky zrealizoval jsem to potom jako fakt finálně jako v té aplikaci a aktualizoval jsem podle toho tu docku. A oni ještě chvilku jeli z tohohle a pak to přeplnuli na tu aplikaci a fungovalo to. A já jsem požádal nějaký framework na ten REST a jenom vím, že tam ta autentifikace se řešila snad čtyřmi různými způsoby, ale vždycky to byl jenom ten moment, kdy ty se autentifikuješ vůči serveru jako kdo jsi, jediným ze čtyřech způsobů. A jakmile už se jako autentifikoval, tak pak už to bylo jenom o tom tokenu, který se přizadl do toho hlavičky a už se to dobavilo tam a zpátky a musel tam být furt přítomen. Takže to, jestli jako s tokenem 2345 mám právo vidět tamhle ten endpoint nebo ne, to musí přijít aplikace. To už to jasná ta aplikace, ale mě šlo to, že jsem řešil, aby prostě mi kdokoliv z internetu nemohl mazat v tabulce třeba. No, tak to musí fakt tímhle tím, jestli je token, je, tak zjistím, co může a udělám nebo to. Není token, tak nás dává za. Tak jsem našel ještě narazil teda na jednu věc, takovou jsem se trápil v WordPressu, že jsem dělal nějaký plugin a měl jsem REST API a ladil jsem si ho u sebe a server byl už na reálu a najednou jsem nemohl se prostě dostat na data žádné, prostě nějaká security, něco, že jsem musel povolit v hlavičce na tom REST API a už to fungovalo. Jako to si dělal z JavaScriptu? Dělal jsem to přes backlog. Cross origin request, nebo jak se to jmenuje? To je z toho API.
něco, že? Course cross origin request security. Ne, nevím. V tom API jo, si to musel jeden chvíli zapnout, abys to mohl takhle dělat, jinak by to nefungovalo. Já jsem totiž říkal, jak jsem dělal tu o tom právě Stormu, on má krásné rozhraní a testování API, zdapy. A tam to fungovalo a ve aplikaci mi to nefungovalo. Jo. A to je o tom, že prohlížeč si nenechá, on nedovolí prostě javascriptovému kódu komunikovat s jiným serverem, než si tam přišly ty kódy. To nejde. To nedovolí ten prohlížeč. Prohlížeč, jo. Proto ti to v tom javascriptu fungovalo. A to se právě řeší třeba, že máš nějakou jenom tenovou proxy, jako na tom, když máš doménu jako radek.cz, a chodíš, jako bereš tam věci, tak tam uděláš nějakou tenkou proxy, která prostě s třeba serverovým kódem to tahá s bůhvíkama a jenom to prohání přes sebe a ty si je vlastně ten potom táš svému serveru, nebo jenom to přes něho proháníš. Tak to pojď, to tam už nějak ofejkuješ, jako to. Já jsem teda, když jsem tam má hlavičku, mě šlo to o to, jako tam si krásně psal, že není povolená, jsem myslel, kde, na klientu nebo na serveru? Já když jsem už to dělal na serveru, tak mi uplynulo asi pár hodin. No. Ostatně k tomu API, jo, že jsem si vybavil, oni tomu svému markupu, kterým se popisovalo to API, říkají blueprint a oni teďkom nedávno ho změnili. To vůbec nevím, jak to vypadá, já jsem od té doby se na to nedíval. Jenom vím, že prostě asi tak se teďkom jako změnila. A vyšel úplně parádní článek minulý týden na Lupě, že byste ho. Sám mrkněte, to fakt je úplně super. To je, jestli jako nespomenu na jméno toho šefa, ale on tam povídal prostě o tom, že teďkom se hnali zase nějakou investici, nějakou velkou, a oni se celkem rozjíždí, že už fakt jsou známí ve světě a získali nějaké prachy a právě tam říkal takové ty business věci, jako že třeba půl roku vyjednávali, jako domluvili nějaký kšeft, tak půl roku trvalo, než prostě fakt přišly peníze a že oni, možná že v té době, jak si oni tohoto přinášku v té době, že byli v mínusu nějak brutálně jako a tak, jakože to fakt ty projekty to zase, jako ta Matiora je úplně parádně, to mám rád, protože vždycky, když my se dostaneme do nějakých drbek, jakože prostě co my děláme, jako sbíráme nějaké hodnoty, my sbíráme jako sadu timestamp hodnota, nic jiného, jako o tom celý energomonitor je. A o čem je API, jo? Že napíšeš nějaký popis, prostě, že tady mám něco, má to vrátit toto, tady mám něco jiného, má to vrátit toto, nazdar, jako. A řeší to tak dlouho, jako vyvíjí to, prostě mají jako celkem jako velký tým, vyvíjí to strašně dlouho, teď tam je celá story o tom, jak je těžké se vůbec prosadit jako v tom světě, jak těžko se zhání ty peníze. A mi to jako celkem jako tak nabíjí, jako tady tyhle ty... Ale dělají JavaScript, víš tak? No nic asi jo, já nemyslím úplně kompletně celé, ale třeba tam je ten Almat. A Almat dělal dřív Django, jako, a to je pěkný stav. Ale on to má nějak postavený na Node.js. Mají, no. Ale nevím, možná, že to má nějaký mix, jako těžko říct. Ale jako API je fakt parádní, ale a rozhodně se od té doby změnilo, měnila se ta syntaxe a vypadá to, že se z toho stane jako pěkná služba, jako celosvětová. No, my jsme akorát se jako uvědomili, my jsme jako nedávno řešili v práci taky, jako restové rozhraní, jsme tam s Honzou hájili nějaké, protože tam máme nějaké nové lidi a oni přichází s novýma věcma. To je hruza, že? Jako postříler. Ale je pravda, my to tiž řešíme, my jsme totiž trochu atypičtí v tom, že pokud to klapne, tak já nevím, ale já jsem si vydával taky. Tak někde ve světě bude spousta nějakých krabiček, které budou posílat nějaké data k nám na servery. A my máme někom jako restové rozhraní pro to, že prostě to valí jako a posílají to tam normálně s těma hostama. Ale kluci tam teďkom řeší nějaký protokol MQTT, což je nějaká specialitka, to je trochu jiný typ komunikace, se naváže, to je myslím napevno, ne? To je přes socket nějaké spojení, ano, jako ne. Trvalé spojení a neustále se tam posílají nějaké zprávy, to je nějaký messaging protokol. Ano, a to je hodně jako light, že prostě je to určený pro ty malinko zařízení, pro ty prostě 8-bitový jednočipy a tak, že prostě ten HTTP, nebo když se posílá to po restu, tak se musí poslat prostě třeba jako hromada bajtů HTTP hlaviček, a který vlastně jsou skoro k ničemu a potom třeba ten obsah, ta zpráva je prostě oproti tomu maličká, ale prostě toho HTTP, ten protokol tam dává obrovský jako overhead. Nehledě na to, že se musí vždycky navázat spojení, no, poslat, jo. A pak se ukončí. Takže třeba to MQTT, to je prostě protokol, který je lehkej, že místo těch hromadých hlaviček prostě má tam jako pár binárních dat, důležité je tam prostě ten obsah, zpráva, k
která nezabírá jako menšinu, ale když většinu těch dat a je ten protokol udělaný tak, že je to udělaný tak postavený tak, že tam je nějaký broker, server a to zařízení třeba si jako naváže s ním spojení a udržuje si ho a sám si ho jako udržuje a lítají zprávy tam a zpátky. A už něco, je to něco jako prostě, když máte real-time web, že ten prohlížeč otevře spojení na ten server a nechá si ho otevřený a tady lítají tam a zpátky, tak je to prostě prořešený třeba pro ty jako pro ty malé krabičky nebo pro ty malé zařízení, které nemají takový výkon a potřebuje ušetřit každý byte. A je to prostě zajímavé, že jak třeba takhle ten svět těch jako zařízení různě připojených jako na internet, nebo to říká Internet of Things, tak to prostě přináší spoustu dalších zajímavých věcí a třeba to MQTT se dá připojit třeba i z JavaScriptu a tak. Takže když chcete mít zařízení, posílá ty naměřené data na ten broker a vaše JavaScriptová aplikace se na ten broker připojí a začne ty data poslouchat. Takže jako zařízení to posílá, někde se to zpracovává, tak ten JavaScript to hned dostává a hnedka to může třeba na tom webu taky jako ukazovat. Takže to prostě má takový zase další možnosti, než třeba má ten klasický REST, tady tyhle píčka. No, pointa je taková, že prostě REST není jediný, že? Nebo prostě není to... No to je hrozně jako pěkné, protože to je jako jednoduše popsatelné, je to hrozně podobné tomu, na co jsou lidi zvyklí z prohlížečů, prostě ADS se nějak skládá. Má to nějakou logiku a podle mě to je jako hodně snadno adoptovatelné díky tomu, že prostě všichni chápou nějakou strukturu na webe, kterou si promítnou do toho API. No, je pravda, že třeba pro ten internet věcí, kdy je prostě ve světě tisíce nějakých krabiček a komunikují prostě neustále s nějakým serverem, tak jsou asi jako efektivnější způsoby, jak to dělat než přes ten REST. Tak to jenom jako k tomu, jenom taková notička. Berte si pizzu a než si vezmete pizzu, tak Josef si nadechne, Pepa se nadechne a může se věnovat dalšímu tématu, které bylo teda o prototypování webu. To tady teda přišel Michal Berg s tím, jak on mě říkal, jak to dělí ten e-sport. A byl tam Josef a já myslím, že ještě někdo jiný. Myslím, že jo. Ne, jenom vy dva. No a já jsem nabrnkl tady Pepu, ať přijede po další době, protože říkal, že mi odpověděl nějak stručně, že už opustili nějaký proces, který měli předtím a teď to všechno řeší v Bootstrapu, v tom CSS frameworku, tak máš slovo, můžeš se k tomu vyjádřit. Vy jste tady nakousli hrozně moc, vy jste v tom jako o hodně dále, jo, než já jsem... Jo, technická, já znám Bootstrap od té doby, co jsem v Netgo monitoru, takže tak reálně tak dva měsíce. Jo, jsem to stejně. No. Já jsem tady předtím celý rok mluvil o tom, jak to děláme. Měli jsme tady několik kroků a jeden z těch kroků, když dělal pro někoho web, tak bylo kreslení toho, jak to má vypadat. Protože i už je asi pozdě, když ukazuju zákazníkovi hotový web namalovaný, tak jsme to kreslili v tom iPodsu. Ten iPod, on je jaksi tak jako pomalečku mrtvej, už ho nějak posouvají dál. A přišlo mi hrozně škoda, že to, co člověk namaluje a stráví na tím spoustu času, tak pak zahodí. Nebo jako ono se to použije, ale je to taková jako předloha pro někoho, kdo pak z toho něco udělá klikatelného, reálného, webového. A pořád všude se píše a mluví o tom Bootstrapu. My jsme teďka na jednom projektu vyzkoušeli s Michalem a hrozně... Mně se to teda líbilo, myslím, že Michalovi taky. A tak jsme udělali místo toho kreslení prototyp toho Bootstrapu a je to teda pecka, já jsem to nadšenej, protože člověk má nějakou už ustálenou sadu komponent, kterou skládá a zjistí velice rychle, že věci, které by to malovátko se snažil nějak udělat, tak neudělá, protože v tom Bootstrapu to není a stálo by to moc času a nakonec zjistí, že to ani nepotřebuje. No. A ten zákazník to zjistí taky, že to nepotřebuje. A jako líbí se mi to, našel jsem nějakou stránku, nevím, jestli tam nepíš třeba, jestli znáte to Bootstrap Snippet, nevím, jak se to jmenuje. Bootstrap Snippet? To je
kde jsou nějaké jako komponenty od lidí hotové a člověk to fakt projde, vezme to, co se mu hodí, skopíruje to a má to během... A to je jako, že naši toho hotová nějaká větší věc. To si vždycky můžu podívat, jako komponenta, to je tu verzi. No tady, tady tam je třeba nějaký... tabulky, filtrování, je to, je to jakoby i s nějakým JavaScriptem a stylem navíc, jo, občas. Yeah. Někdy je to čistě v té syntaxi toho Bootstrapu, že tam člověk je to trochu nic moc přidávat. A to, to když člověk najde, co, co se mu líbí, použije to, takže to je fajn. A ještě je Bootstrap Start, tam je takový projekt, kde jsou kde několik šablonů už předpřipravených a člověk si z toho vysosá, co, co se mu líbí, tak, jako takové košíky nebo seznamy produktů, kde tam všechno hotové a člověk netráví čas věcmi, které jsou už vymyšlené. No. Je to v tom opravdu rychlý, intuitivní. A znáš wrap? Ne, ne. On tam ještě wrap. Jo, to jsem byl, to jsou šablony, víš, vypadá pro Bootstrap a můžeš jako jednoduchým způsobem si to, to stojí jako nějaký 40 babek nebo tak. Podobné pro mě funguje ten Time Forest, nebo jak jste měl. Jo, tak to znám, to znám. No a tohle to je prostě nad, nad Bootstrapem. Ty, je to pěkný. A k tomu mám takovou storku. My jsme chystali šefové jeli někdy loni v letě, jen do Španělska ukazovat na, na nějakou konferu, ukazovat na nějakou metodu, nějakým těm partnerům. A my jsme to udělali v Bootstrapu, my jsme prostě to dělali v Bootstrapu téhle nějakou verzi. Prostě ono to vypadá prostě, vypadalo stroze. A ty vole, asi tři dny před tím, než oni tam jeli, jsem psal, hej, nekoupíme nějakou šablonu pro nějaký Bootstrap, protože to je 10 babek, ne? Koupíme něco, to bude vypadat jinak než Bootstrap, protože jsem v té době byl háklivý, to už si poznal prostě, jsem Bootstrap, to prostě poznal na první pohled. I když je to trochu přeskinované, tak to tom vidíš, jak už to tam prostě je. Tak nekoupíme nějakou šablonu nebo něco, to stojí prostě fakt jako pašiš. Jasné, koupíme. To jsme koupili, asi dva dny trvalo, jsme přelítli, nebo tři dny. Jsme udělali, to přeli úspěch, jako, to bylo jako. A přitom jako, rozumíš, ono to je trochu takové falešné, jako ono to splní jednorázově nějaký účel a tohle splnilo, že prostě oni zapůsobili líp, než kdyby tam měli ten nahatý Bootstrap, jako fungovalo to. Ale i tak je s tím jako sraný v tom smyslu, že třeba ta šablona se, já nevím, jestli ta naše, on to ta adminová, ale ta se myslím nevyvíjí. Já jsem se taky koupil kdysi nějakou a ona je jako udělána v nějakém čase a třeba teď pro Bootstrap 3 už není. Já už třeba používám věci z Bootstrapu 3, no, ale prostě on to neposunul. Ten člověk to tam prostě vystavil, dáme za to nějaké prachy a nazdá. Nebo ona taky ty šablony, třeba to adminovou, co jsme tam ukazovali, tak ona prostě se mu nasadil nějakého administračního rozhraní. Ona prostě má taky nějaký co je prostě grafy, nějaký různý komponenty a tak. A přidává do toho Bootstrapu, jako ne, že by stylovala jenom ten Bootstrap, ale přidává tam nějaký JavaScriptový pluginy a tak prostě, že když jsem to tam začal nasazovat, tak jsem musel prostě asi 80% věcí z toho vyházet. To bylo prostě jako pro mě nepotřebné, že jsem chtěl jenom prostě mít pěkný ten Bootstrap, ale nechtěl jsem tam žádný další pluginy navíc a tak. Takže to byla taková jako hodně práce s tímto řezat. A potom taky on tam vlastně používal ten autor nějaký věci, že třeba v Bootstrapu nebyly, tak si jako dopsal své vlastní CSS nebo syntaxi jako toho HTML. Takže prostě když to zakomponoval do té stránky, tak některé věci prostě se musel trvat i do toho kódu, že to nebylo prostě jenom čistě použít Bootstrap a dám na to skin, ale znamenalo to i opravdu kódu a já jsem to třeba udělal na tom, že to bylo vlastně tenkrát Bootstrap 2, když jsem to nasazoval, tak je Bootstrap 3 a když teďka budu chtít jako zmigrovat na Bootstrap 3, tak si mi do toho jako vůbec nechce, že ona sice ta šablona už je pro Bootstrap 3, ale zase to bude znamenat prostě hromadu úprav toho kódu, že když prostě budete, doporučuji, když budete něco takového dělat, tak si najít prostě skin, který vyjme ten Bootstrap a jenom ho využije nebo přebarví bez zásahu do HTML, byste prostě nemuseli
to upravovat podle nějakého skinu a... A to právě nepoznáš tady, třeba z toho prepustrepo to nepoznáš, ano. Do jaké míry on to modifikuje, to nejde. Třeba na tom Timeforce je parádní, že máš ty live, nebo já nevím, tady možná je taky nějaký live náhled. A tam se můžeš podívat trošku, kde to máš asi, jako jestli to tam nějak ohýbá, nebo ne. No to já jsem... Na to já jsem našel takovou aplikaci, je to něco... Na jak, obrazovce. Je to jak James Fiddle. Už tam někdy bylo, teďka doleva. Aha. Tlačí to krále. Tam jsou obrázky. No ale, Honzo, prosím tě, zkus tam hodit, jmenuje se to... Ale jako nemusíte si to kupovat, ono, ono to je tam stránka, kde to je. Tady všechno jenom si vykoucháte z toho. Jo. Ale on prostě... A on prostě má tam nějaký widgety a tak. No to, Honzo, prosím tě, mrskni tam bootpli.on. .com, bootpli.com, tak seš doma, jo? Víš, no. Nemusíš hledat nějaké klasy, jo, a víš, co tam je. To je prostě skvělý. Play now, si myslím, že to jo. Jo, tohle to je něco jak JS Fiddle, akorát pro Bootstrap. Mm-hmm. Tady se jako dají přebarvovat věci a člověk vidí tady dole na tom spodku, jak to bude vypadat. JS Fiddle? To jsem našel asi 3 dny zpátky a přišlo mi to, jako, že to je dobré, že tam člověk vidí přímo v reálu, jak se mu změní ty jednotlivé části. Nevím úplně moc dobře, jak tady s tím jako narábat. Takže si ještě. Můžeš tam aplikovat i nějakou šablonu? Tam si, právě, že tam no, no, jakoby mně to přijde, že tohle to asi nejvíc ocení lidi, kteří chtějí vzít ten bootstrap, jakoby ten vanilkový, předělat si ho barvy, padding, já nevím, fonty a tady tyhle ty věci, ale jakoby nehrabat moc, nehrabat tak hrubě do toho, jak teď mu říkal Honza, jakoby našáhat tak moc do těch věcí. Honza, hoď tam ještě, prosím tě, strap, fork, kon. Tohle je taky projekt, který jsem se nějak ukáž našel, jako taky minulý týden snad někdy, úplně náhodou. On to ještě nefunguje, protože tam mají nějakou jenom jako invite, ale jako ten titulek, ten je zrát věku. No, zase to už to asi jde. Jo. Tohleto, ten titulek to úplně jasně vyjadřuje. Jako. Tohle by měl být projekt, který jakože... Tak ty zásuvky, když tam jdou, jo už. Tak já to potom čekuji. Který by měl vám pomoct jakoby upravit ten bootstrap tak, aby fakt vypadal jako něco jiného než bootstrap, ale přitom byla zachovaná ta, ty možnosti bootstrapu, mít tam ty komponenty. Jo, tady je nějaký příklad. Že on tam je takový přepínač nahoře, on to možná jízí samo. Prostě když budete chtít ty tlačítka třeba změnit barevnost nebo nějaké parametry, tak asi to bude něco, nějaké klikátko, kde si to jako nastavíte a ono vám to vyplivne potom ty upravené stylopisy. Nevím, jako je to, je tam, je to jako nějaký beta projekt, dole potom je jenom chtějí po vás e-mailovou adresu a to nebejí beta. Mm-hmm. Už jsem se tam regnul, takže já až budu vědět, tak mám čas, můžu příště ukázat. Jako. Ale jako je to zajímavé. Protože ono fakt jako, já možná jsem na to nějaký víc citlivější, ale mě to potom jako v jednu dobu štvalo, že fakt všechny weby potom vypadaly prostě stejně. Všichni prostě začali používat ten bootstrap jako úplně nekriticky a ono to je fakt parádní jako pro nějaké prototypování, pro nějaké administrace nebo prostě když programátor potřebuje udělat ty výstupy až do toho HTML, aby nějak fungovaly, tak použít jako bootstrap je úplně super, jako to fakt je strašná pomůcka, ale skřípe to, jakmile se z tohohle stavu má stát jako finální produkt, to je prostě, to je špatná situace. Buď to prostě, to znamená zásah úplně do všech šablon, které jako máte a musíte představit něčeho jiného, anebo se koupí nějaké téma, které jako v ideálním případě se jenom přidá jakoby do stylopisu a celé to bude vypadat lépe a změní se fakt jenom jako drobnosti, ale to je spíš jako taková pohádka než praxe, si myslím pořád ještě. Možná, že ten strap furt tomu může. No. A vy to teda jenom prototypujete, to pak dělá, a potom ten další krok je co? My jsme tam někdy dělali jeden projekt, e-shop klasický, a my jsme to v tom natototypovali a je to teďka ve stavu, když se to tomu klientovi líbí, protože ta cílovka jsou lidi, kteří neocení žádný hezký design, to jsou
To mi to sám říkal, to jsou lidi, kteří objevili před rokem internet. Řezníci. Na cílovka, ne, to jsou zrůdci. A takže pro ně tam jakýkoliv kudrlinky nemají smysl, že to zůstane, jak je to. Tak to je možná ideální zákazník na to, že kdyby mu to nevyhovovalo, tak ten wrap bootstrap fakt jednorázově ti převleče. Nebo jim dáte rovnou bootstrap, jo? Že jo? Nemusíte to ani přelíkat, když to nesnají. No, to je pravda, no. Že Michal říká, jako, že to vidíte vadí, jako, že jo, že mají více, nebo to stejně, ale Michal na ten bootstrap kouká každý den, ale normální vidíte, vidí třeba poprvé. Musíš dát ten get bootstrap. No, ale já jsem byl z toho nadšený, jo, vlastně komponent a z toho, jak to jde rychle v tom vytvářet. No, ten Martin Michal, jak jsem ho vzpomínal dneska už, tak on taky tak měsíc zpátky na Facebooku nějak se pustil do srovnávání bootstrapu a Foundation frameworku, jsou takový dva jakoby srovnatelní konkurenti, kteří řeší to samé, ale jako různými způsoby. A neporovnával jakoby technicky, jak je to udělané vevnitř, jak čistá je ta syntaxe a tady takové technikálie. Ale vymyslel si prostě takový scénář, že zrealizuju, já nevím, formulář, zrealizuju přihlašovací stránku, takové jakoby typové nějaké případy a udělám to v tom jednom a v tom druhém a pak prostě udělal screenshoty, dal to vedle sebe a jako porovnává to nějak a myslím, že vždycky vyhrál ten bootstrap. Protože on to prostě, oni to mají jako vizuálně vyladěné. Je to hezké. Když vidíte nějaký web, který má tady nahoře takový černý pruh, tak je to bootstrap většinou. A vypadá tady takhle. Tak to jsou i ty srazy info, že jo? No, srazy info se převlaky a oni předtím takové nebyly. To je takové poznávací znamení, jak mluvil o tom ten Paul Irish, jak stojí za tím projektem HTML 5 Boilerplate. Jak říkal, že tam dal, že tam obarvil v CSS-kách barvu, tak jako když člověk vybere nějaký text v prohlížeči, tak je tam taková fialkovo růžová. A říká, vždycky poznám, když používají ten boilerplate, protože toto nikdo nemění tu barvu, tak já první kam vlezu a připadá mi to, že by to mohlo být, no, tak označím nějaký text. Jo, je to. Dobré. Ještě máš tomu takové něco? Ještě ve spojení možná s tím Junkem, aby mohl říct Michal, že používají takový aparát, jak to je stripsy. Jo, na formuláře. Na formuláře. Jungle Crips. Ty jsi to řekl. Jungle Forms Cripsy. Jo, to nějaká syntaxe přímo vytažená do Junga? Jo, že tam v podstatě člověk neupravuje ty formuláře v templatech, ale upravuje to přímo v Python kódu, jako těch Forms. To má většina. No. Což jako mě se osobně moc nelíbí, ale na druhou stranu furt to už je spoustu času, na spoustu práce, když by to člověk měl sám vlastně ručně psát ty inputy. Tak on sám definuje, jaké tam chce mít ty filmy, jaké tam přidá. Jungle Bootstrap. Jungle Bootstrap používám. Jungle Bootstrap form. A tak to uděláš? A tak jenom o tom, ale to ti dělá jenom jednu verzi. To dělá to, že máš buď to horizontální formulář, anebo ten klasický, je tam label nad tím nebo nalevo od něho a máš tam, že dáš filtr v šabloně, že dáš form, filtr a bootstrap. Ono vyplivne v nějaké prostě bootstrapové podobě, to je všechno. Tak to se asi mrkněte na ty crispy. Já to nechci, já jsem to myslím, když si viděl, já ze stejného důvodu, jak to by to připadalo divné, já to tam nechci dát, to tam nepatří. Ale zase, že to tam je v templatech definuje všechno, ne? Dívej, můžeš si tam i nastavit vlastně, napsat svůj vlastní template a ten potom v tom formuláři odkázat ve formuláři přímo na ten template a ono se tě přerendruje jinak. Ale ona nejrychlejší cesta, jak to poskládat je, vzít prostě ten, ty jejich třídy, co tam mají třeba field, že s tím skládáš ten layout z toho formuláře a poskládáš tam nějaký fieldy, přidáš tomu třídy přímo z bootstrapu a máš to udělané. Ale není to fajný. Přesně tak, není to HTML templateu, ale je to fajný. Proč to říkáš, Michale, že to nepatří? Když chceš přece v Django udělat nějaký hezký formulář, tak to píšáš, když je do toho vývne. Aby jsi tam dal nějaký klasy a definoval tomu nějaké. Jako data. Ve Vue posílám jako data do šablony. Ale to, jak má vypadat šablona, tak to je, si dělá v šabloně. Už jenom kvůli tomu, aby třeba Lukáš, který jako do Pythonu jako tak nevidí, mohl sám si to řešit prostě vlastně sílu. Já jsem proč mi to tam vůbec pete teda? Myslím, jako cokoliv, když se něco udělat, já nevím, nějaký ty formsety a takové ty věci, tak to
se dělá dost těžko. Frontend se dělá blbě, Frontend se teď nepoužívám. A to tam třeba jde krásně, jo, v tom Cripsi. Jako, ne, že by to, já to jako nezatracuju, jenom jsem dospěl k tomu, že prostě jsem tam nechtěl mít a my používáme tohleto, že prostě máš jakoby proměnou v šabloně a dáš tu trubku, jakože filtr a bootstrap. A ono si vykreslí ta syntaxi bootstrap. Ale hej, mezi náma, asi tak zase minulý týden, jsem ten Django form bootstrap Honzo, jsem ho vyautoval, jako on tam je furt, ale já ho úplně vyškodím, protože my ho stejně, my jsme se potom s Lukášem dospěli, že potřebujeme tu strukturu, to mohlo mít nějakou jinak, a stejně se napsal náš vlastní filtr, který se jmenuje bootstrap něco prostě, a on to tam prostě dá v té syntaxi, kterou chceme, protože my chceme držet nějakou štábní kulturu na příští celým webem, takže takhle si jenom vyjmenujeme vždycky políčka, takhle si vyjmenujeme políčka a dáme k tomu nějaký náš filtr. Je, ale tohle se právě super v tom Crispy, že ty si tam nadefinuješ ten layout, sice to v Pythonu. No, ale to já nechci. Protože aby do toho mohl Lukáš lozit a nemusel restartovat server a podobně. Ale mě to tak já jsem Já jsem potom nefungoval tohle, do toho jsem se díval a to bylo ještě tak jako víc. Tak tohle je taky docela ukecené, že? Je to ukecené. A právě my jsme tohle se nevěděli. Ale když budeš potřebovat nějaký div navíc, nebo když budeš potřebovat něco nestartního, je to tady mrtné, že je to tady. Ono tady jako pustí na celý form, jako jednou a vygeneruje celý form. Zrovna mám případ, že kombinuji asi tři formy na jedné stránce. Ještě máme do zázemí, tak to je podle fieldů jako. A my jsme právě takhle taky dělali jeden projekt a než jsem napsal ty templatey, jak se to všechno rejde. Právě o tom, že ty jsi to třeba musel dělat sám, aby jsi to přizpůsobil sebe, že se zvyklejší tomu programátorskému, to by se stalo do té formulářové třídy, což je pro tebe příjemnější a usnadnilo ti to práci. Ne, já... Kdo dělal u vás šablony a CSS? Ne, to dělal někdo jiný. Jo. Já jsem to akorát potom převzal a potřeba jsem tam do toho házet ty formuláře. A vlastně před tím půl rokem, když jsem takhle začínal, tak jsem si na to napsal nějaké templatey, v nich byla nějaká logika pro jak radiobukony, tak pro ty checkboxy, normální fily a podobně. Ale právě než jsem tohle všechno napsal, než jsem to nějak poupravoval, tak vzít ty Crispy Forms je mnohem jednodušší, než tohle se takhle tam potom nějakou výjimku aj přidávat a nějak řešit. Je to mnohem rychlejší. Je přirazně gumový hlavně, jakože to mají fakt vychytaný, cokoliv, co jsme potřebovali, tak tam šlo a on to jako krásně vydat. A třeba tady jsi měl ten kód, co generuje ty formuláře tady, tak on to vlastně vygeneruje na takovou stránku, no sice tady jako nalepený a tak, že tady mám úplně vychytaný, nebo nesmění ten bootstrap a tak, tak je tam nějaký padding, ale nicméně prostě mi to vygeneruje do toho bootstrapu a mám to třeba pro to administrační rozhraní, kde pak prostě neřeším nějaký pixel, ale vypadá to prostě líp než normální HTML form a ten bootstrap mi tam prostě vygeneruje ten kód toho bootstrapového formuláře, jak chci, s tím, že prostě mi to umožňuje, když tam budu mít nějaký kraviny, tak jako pročítají ty validace a tak, že prostě když je error v formu, tak on dostane, ten objekt dostane, jakože má atribut, že je to error, tak on ho prostě vykreslí tím bootstrapem, prostě s tím error stylem. Tak si zkuste fakt možná na ten Crispy, protože tam si můžeš nadefinovat asi... Nevím, ale to máme správně. Ne, ale tam si můžeš nadefinovat svoje templatey, když už jako si bráníš tomu, abys to přímo sázal nějak v tom Pythonu. A tohle to všechno to umí, jo. A fakt, když budete chtít dopravit nějakou věc, tak to bude mnohem rychlejší, než to psat v tom templateu. Zase jako z druhé strany, jako zase jako názor je ten, že my jsme prostě použili něco hotového, a my jsme tam dali ten filtr na celý form a s tím jsme jeli nějakou dobu. Pak jsme zjistili, že prostě potřebujeme ten form, který má 10 políček, rozdělit na nějaké 3 bloky, už si dělá blbě. To by svý form si to nadefinuje, myslím ne, protože tam no, musí být 3 bloky. No, tam nějak jde, tady to nejde, takže my jsme to skončili tím, že jsme si vydefinovali, že tady je first name, last name, blablabla, a obalili jsme si to v tom HTML vlastní nějakou strukturou, co jsme chtěli. A teď to dospělo k tomu, že prostě stejně tam napíšu svůj filtr, který je prostě, víš jak, 3 řádky kódu v Pythonu a jedna šablona a mám o závislost mín, protože to je zase taky něco, co my musíme řešit, jakože tam už těch balíčků máme spoustu a jako je to jako nativně vyřešený problém, kdy my jsme přišli na to, že my potřebujeme stejně ty formuláře vykreslit stejně takhle a stejně to potřebujeme vyjmenovávat a to, že si tam nějakou strukturu obalím HTML a nebo ji definuji jako field set, jako ve formu, tak je rozdíl třeba minuty práce. Jo, tak jasně, jestli myslíš fakt nějakou konkrétní věc, kterou používáte všude no. A uděláš to jednou, tak... No.
Ono možná, no, jako, to zmiš, to se tak jako mění, jako furt čase, no. To my znamení tohle, teď vypadá, že to nebudeme používat, možná, že třeba časem jako dojdeme k tomu, že těch formulářů tam je víc, a je to takové těžkopádné, to použijeme nějak jinak, kdo ví, jako, ale to je... Ale třeba jako v tom administračním rozhraní tam prostě, to jako neřešíme nějaký pixely a prostě prvnu tam ten bootstrap, nechám tak, jak to je, a hlavně potřebuji, že tam ty formy nasázet, takže nepotřebuji tam nějaký svůj, jako, přes ten Christy Forms nebo tak, prostě dát nějaký ten svůj, jak bych to chtěl, prostě stačí mi bohatě, co umí ten bootstrap a hlavně, že to mám jako rychle hotový a ale nejde prostě jako web. Se na to jenom nenadává, ten Crispy Forms dokáže úplně to samé, co ten váš bootstrap. Že ty to ale použiješ tam v tom templateu. Ale mám to bez práce, víš, jako použiješ tam. Ne, jasná, ale použiješ tam jenom ten, to, použiješ to jenom templateu, že na to zavoláš, co tím formuláš, kde rendruje, pomocí toho Crispy Forms a je to jedna hráda. A to samé s Fjordem. Je to jde tak, je tak. Akorát ti to píšeš v Pythonu a oni v templateu. Ne, můžeš jít v templateu, jako když se rozhodneš, no ale to je jedno. Nebudu to zbytečně jako obhajovat. Co, brate, je to tam jinká, co tam bylo? Máš teda ještě takové něco? Ne, teď ne. Já jsem objevil jako bootstrap a jsem z toho nadšený, vidím za rok třeba budu být jinak. Jo, jo. Ještě se podívej na ten foundation. Já ho osobně se mi líbí víc než ten víc. Víc? Ale já myslím, že to je trošku jako taková technická věc. Je tam, je to spíš takové, mně se třeba líbí, že oni mají trochu jinak pojmenované takové ty třídy pro ten grid, které mi přijdou, že si nemusím pamatovat call, pomlčka, xs, pomlčka 6 nebo tak. Oni mají prostě, oni mají small, 6, columns. Ale píšeš to jednou, to column standard jenom jednou, to je kdyby třída, která je na tom prvku a pak i jakoby, jakoby děláš ji víc specifickou tím, že tam dáváš, kolik to má být těch sloupců. Mm-hmm. Že není jedna třída, která by říkala, tohle to je sloupec a má zabírat tolik jakoby těch sloupečků, těch bílů, mm-hmm. nebo jakoby těch částí, ale že máš jednu třídu, že tohle to je sloupec a pak jenom říkáš pro tenhle, jako pro malé zařízení 3, pro velké zařízení 2. Je to skoro to samé, nebo dělá to to samé, ale když tu uvidíš tu syntaxi, tak si říkáš, že tyhle, mohli to v tom bootstrapu vymyslet trochu líp. Jo, jako to si fakt třeba myslím, jako, že to je hodně o zvyku. Je to o zvyku, protože teď, když jsem v tom byl zabořený 14 dní jako intenzivněji, tak je fakt, že už to není takový blok. Ale za začátku mi to přišlo jo. úplně, říkal, tyjo, co to je za kryptické značky, co je XS, co je LG, co je MD. No. Víš, tohle to mi přišlo takové, jako, že je trochu bariéra. Já si myslím, jako, že fakt jako pro prototypování, si myslím, že možná bude užitečnější fakt ten bootstrap, protože bude takový vyhlazenější jako vizuálně. No ale pak tam do toho hraje to, že ten bootstrap, tady bylo 8 prostě nějakých projektů, které se zabývají no. věcma nad tím, no. zatímco pro ten foundation podle mě asi toho tolik no, není. No, no, no. Tak je ta motivace, proč je ten bootstrap. No. A jak je, jo, má to takové ty outsidery. Jo, jo. Hej, možná, jestli si možná dáme malou pauzu.